Já než se do toho pustím, tak chci poděkovat za příležitost promluvit na takovémhle fóru o kritickém myšlení, kterou jsem si sice vytvořila sama, ale na základě výzvy od Silvy Píchové, abych promluvila o sobě. Jen my jste si všimli u mých předřečníků, že to, co jste slyšeli, byly jejich životní příběhy. Ne, nevšimli, že ne? Moc. Já taky ne a musím říct, že to chápu, protože pro mě to zadání přijít a vyprávět nám svůj životní příběh bylo nepřekonatelné. Tak jsem ho pojela způsobem, který budete moct za chvilinku posoudit. Já bych ráda využila téhleté příležitosti, abych se zabývala něčím, čím se životně zabývám 18 let, 15 let asi tak 15 toho intenzivně a ty poslední roky už méně intenzivně, protože se věnuju zase něčemu trošku jinému a dostanu se k tomu také. A chci promluvit o významu kritického myšlení a ne jako o organizaci, ne o významu organizace kritické myšlení, ani ne o významu programu čtením a psaním ke kritickému myšlení, ale o kritickém myšlení jako o sociální a kognitivní dovednosti. Možná, kdybych byla třeba před pár lety měla takovouhle přednášku, tak bych se možná neostýchala použít slovo kompetence, protože kritické myšlení je víc než dovednost. Vyžaduje také nějaké znalosti a zejména vyžaduje postoje, přesvědčení a nějakou práci s hodnotami, ale budu se asi držet toho pojmu dovednost. Takže kritické myšlení jako sociální a kritická dovednost. No a protože jsme na půdě konference Úspěch pro každého žáka, tak jsem cítila potřebu říct, jakým způsobem já vnímám propojení mezi kritickým myšlením a mezi názvem konference, názvem iniciativy a vlastně takovým heslem nebo motem, které v současné době, jak vidím, hýbe našimi vzdělávacími, zejména neziskovými iniciativami, ale tím, že přišel pan Fidremuc dopoledne, tak třeba i částí ministerstva. Když mluvíme o úspěchu pro každého žáka, tak si myslím, že v našich kruzích dost často hovoříme o tom každý, co to je pro každého a jestli je to možné pro každého a podobně. Také mluvíme trošku, myslím, o tom, co to je úspěch. My jsme v projektu Pomáháme školám k úspěchu si ten úspěch definovali tak, že každý žák se učí naplno a učí se s radostí, nebo tak, aby prožíval třeba dlouhodobě úspěch. A to pořád neříká, ale čemu se má každý žák učit. A myslím, že tady jsme u takového dosud neuralgického bodu českého vzdělávání, kterým jsou vzdělávací cíle nebo vzdělávací obsahy. Když jsem viděla to, co vytvořil Petr Daniš a Člověk v tísni a podobně, tak vidím, že tam vlastně je práce hotová. Že vzdělávací cíle, už tady nějaké rozumné vzdělávací cíle, že tady obíhají, ale já se zastavím u kritického myšlení jako u svého druhu vzdělávacího cíle, který si myslím, že nám schází. Tak, ten každý žák je pro mě osobně důležitý z důvodu, který vlastně souvisí i s tím, proč se zabývám kritickým myšlením. A to je, že zcela nekriticky jsem přesvědčená o tom, že demokratické uspořádání veřejné rozpravy nebo demokratické uspořádání řešení obecních záležitostí, těch společných záležitostí je jediné asi možné, nebo prostě neumím si představit nic jiného a nic funkčnějšího. A myslím si, že velký význam má to, že demokracie je samoopravitelná. A na to, aby se mohla sama opravovat, tak potřebuje občany. A já se domnívám, že každý žák, který chodí do našich demokratických škol, je budoucí občan. A jako takový bude rozhodovat jednak o svém osudu, ale bude mít taky podíl na osudu celku. A dokonce i na osudu těch, kteří třeba nevěří na kritické myšlení nebo nevěří na rovné šance pro všechny děti, tak i jejich osudy budou ovlivněny všemi těmi dětmi, které třeba nechají někde za sebou a bez péče. Takže já myslím, že kritické myšlení potřebuje každý náš žák a že úspěchem by mohlo být, kdyby každý
žák vyrostl v občana, který ovládá tuhletu dovednost. Co je to kritické myšlení? Já myslím, že každý z nás má nějakou představu o tom, co to je. Já bych chtěla zdůraznit několik věcí, které tady možná vlastně, myslím, už zaznívaly i v těch předchozích příspěvcích. A myslím si, že jedna z podstatných věcí je schopnost odstupu. Protože kritické myšlení je myšlení vlastně hodnotové, takové relační myšlení. Je to myšlení, které nás vede k tomu, abychom vztahovali věci, o kterých přemýšlíme, k nějakým hodnotám. To znamená, není to myšlení, které nám ukáže, co je jednoznačně správně, nebo které nám pomůže odhalit nějaké jednoznačné univerzální pravdy, ale pomáhá nám zvažovat věci vzhledem k hodnotám a rozhodovat se na základě takové úvahy. Tady teda bych si dovolila parafrázovat pana profesora Hejného s tím, co nám ukazoval dopoledne. Jestli si vzpomínáte, on mluvil o tom monitorování, zvažování, rozhodování a jednání. Pamatuju si to dobře. A vlastně to je velmi blízké nebo případně přímo stejné, jak probíhá kritické myšlení. Monitoruju, přemýšlím, zvažuju, hledám hodnoty, rozhoduju se a potom jednám na základě informované úvahy. A důležité je, že kritické myšlení je hodnotové, což je samozřejmě něco neobjektivního, ale současně je racionální. Vždycky to svoje rozhodování nebo svoje soudy jsem povinna, pokud kriticky myslím, podložit nějakými racionálními důvody. Nevěděla jsem, čím svoji prezentaci ozvláštním, až jsem padla na tenhle obrázek, který mě připadal takový, zkrátka, že bych ho tady mohla ukázat, tak to činím, abych měla taky nějaký obrázek v prezentaci a jdu dál. Teď tady bude kousek toho mého životního příběhu, ale možná, že to není... Já se cítím spíš jako kousek životního příběhu George Sorose, s tím, že riskuju, že třeba ho někteří z vás nemáte rádi. Ale George Soros byl člověk, který v roce tak asi 94 kývnul na to, aby byl vyvinut program čtením a psaním ke kritickému myšlení. A to z těch důvodů, které se můžete domyslet z nápovědy, která byla na předchozím slajdu. On, myslím, velmi vzývá, jestli to tak můžu říct, nebo velmi ho přitahují myšlenky Karla Poppera a zejména jeho koncept otevřené společnosti. A George Soros vysvětloval vlastně svoje puzení k tomu podpořit takový program na rozvoj kritického myšlení svými životními zkušenostmi člověka, který pochází z Maďarska, z židovské rodiny a který na vlastní kůži a na kůži svých blízkých zažil to, co se dělo ve druhé světové válce a nedálku pozoroval komunistickou totalitu a protože ví, že myšlenky jsou důležité, slova jsou důležitá, ale činy jsou to nejdůležitější, tak se rozhodl vlastně investovat své peníze do vývoje programu čtení a psaní ke kritickému myšlení a do jeho zavádění v zemích, které se rozhodly, že je to pro ně atraktivní. A v roce 1997 jsem se takovým hodně zajímavým způsobem ocitla na mezinárodní konferenci na Balatonu, kde byli zástupci z otevřených nadací Open Society Funds z 9 zemí v Evropě a týden jsme se seznamovali s nabídkou toho programu RVCT a pak jsme se rozhodli, jestli ho chceme nebo nechceme. Česká republika si rozhodla, že ho chce a já jsem se stala národní koordinátorkou toho programu a tomu jsem se věnovala až do chvíle, než jsem změnila dres trošku a pracuji pro projekt Pomáháme školám k úspěchu. No a tady je zajímavá věc, že v tom roce 1997 byla taková zajímavě mechanická představa o tom, co bude úspěchem toho programu. A ta představa spočívala v tom, že první rok se vyškolí 30 učitelů skrze zahraniční dobrovolníky. Ti se potom rozdělí na 15 dvojic v příštím roce a každá ta dvojice vyškolí zase 30 učitelů. Ti se rozdělí na 15 dvojic
a teď toto číslo, které už si nepamatuju, vyškolí dalších 30 učitelů, takže když jsem si to propočítala, tak to vychází, že ve 4. roce by bylo bývalo proškoleno 120 000 učitelů, což je asi polovina, myslím, celkového počtu českých učitelů, ale v 5. roce už by to byly skoro 2 miliony učitelů, kdyby to šlo takhle. A tak to všichni víme, že takhle to nešlo. My nemáme žádné přesné statistiky, protože ono je také těžké říct, kdo je vlastně vyškolen v tom programu, takže já vám to říct nemohu, ale můžu vám říct, co si myslím, že je úspěchem. A úspěchem je, že některé podmínky, které jsou pro kritické myšlení potřeba, už v některých školách dneska se nespochybňují. Je to, že dítě musí myslet samo za sebe, musí myslet aktivně, musí myslet spolu s druhými, nemůže myslet izolovaně, ale kritické myšlení musí probíhat v sociální interakci. Tady to mě zaujalo, myslím, nevím, v prezentaci kterého z mých předřečníků, který říkal, že je dobré se naučit do zásoby a dopředu, ale teprve ve chvíli, kdy vznikne ta potřeba. My si myslíme, protože kritické myšlení skutečně má být informované, že je důležité, aby toho děti hodně věděli, aby to dokázali používat, aby rozuměli souvislostem a aby to vlastně v pravý čas dokázali propojit s tím, co potřebují. Podstatný je čas, toho se nám nedostává ve školách, ale bez času není myšlení. Důležité je schopnost empatie, takové to, čemu se říká, vstoupí do bod toho druhého, aby se dokázal představit, z jakých důvodů třeba někdo sděluje to, co sděluje. A důležité je, že se učí v bezpečném prostředí. Myslím si, že úspěchem je, že o tom vlastně mnozí z nás již nepochybují, i když ne všichni. Ale neúspěchem je, že se to nedaří realizovat. A já řeknu, kam jsme došli. Tak jedna věc, co se povedla, je, že učitelé, kteří v roce 97, 98, 2000 se obávali, že když se nechají v tomhle programu vyškolit a budou pak aplikovat, se stanou terčem kritiky svých žáků. Tak to myslím, že to se odbouralo. Ale myslím si, že zůstala nedůvěra učitelů v to, že mohou něco ve společnosti ovlivnit a tím pádem vlastně nedotahují to, co dělají s dětmi, až vlastně do té rozhodovací fáze. Zbyl nám pedagogický program, kterému učitelé říkají dělám kritické myšlení, nebo dělal jsem ty metody kritického myšlení. Ale pokud není za těmi metodami a za tím programem vědomí nějakého toho vyššího cíle, tak vlastně vidíte takové ty polovičatosti, takové ty polotovary, když se jdete podívat, tak je jasné, že by to chtělo opravdu mít nějakou tu vizi, kam vlastně chci s dětmi dojít. A zhodnocení mých životních zkušeností. Jednak si myslím, že se zhodnocují v programu čtení a psaní ke kritickému myšlení, který převzali mladší kolegyně. A důležité pro mě je, že se zhodnocuje také v projektu Pomáháme školám k úspěchu. A tam vlastně k tomu zhodnocení došlo už na samém začátku toho projektu, což je v podstatě asi před 7 lety. Dívám se tamhle na Honzu Leinera, jestli je to tak, před 6-7 lety, když jsme přemýšleli o tom v expertní radě tohoto projektu, co by bylo dobré nabízet pro školy, tak jsme vlastně ustoupili od té představy, že pro nás to nejdůležitější je pracovat s učiteli. A opravdu jsme si vytyčili ten cíl, který si myslím, že je i zdrojem dnešního uvažování na téhleté konferenci. My jsme si tehdy řekli, že naším cílem bude, že v zapojených školách se bude učit každý žák. A měli jsme takové různé formulace, že každý žák se bude umět učit a podobně, ale všechno to oscilovalo vlastně kolem té péče o každého žáka, o jeho maximální učení. A to nám v tom projektu zůstalo dosud. A já se domnívám, že je to taky výsledek toho, co jsme se naučili v programu čtení a psaní ke kritickému myšlení. A to je všecko. Děkuju pěkně.